Jedním z nejoblíbenějších domácích mazlíčků je už po tisíciletí kočka. Lidé je uctívali a dokonce pohřbívali vedle faraonů v královských hrobkách. A i dnes jsou kočky svými pány milované a rozmazlované. Ne všechny ale mají šťastný osud a ty, které jsou nechtěné, ztracené nebo raněné, končí naštěstí v zařízení, které by nám mohla závidět kterákoliv západní země. Řeč je o útulku pro kočky a exotická zvířata v Měcholupech, který vede správa služeb městské policie hlavního města Prahy. Útulek v Měcholupech je určený převážně pro kočky, ale pro jiná, to znamená nejen jiná, ale exotická zvířata, která se najdou v Praze, a je pravda, že těch druhů zvířat je kolem 90, která přijímáme. Takže když vezmeme hlavní kapacita 200 míst pro kočky, kterou i můžeme překročit, variabilní kapacita pro ta jiná zvířata je 100 míst, takže my jsme schopni se postarat ne o kočky, ale o medvěda, o pumu, o ještěrku. Útulek došel v okamžiku, kdy ho přebírá městská policie, k velkým změnám, která se týkala karantén, izolací, vlastně tomu vstupní, v té vstupní části, kde se ty kočičky nabízejí. A je to takový atypický trošičku provoz, kde je třeba mít víc místností oddělených, aby ta zvířata v okamžiku, kdy přichází, se rozdělala tak, aby ten zdravotní stav byl co nejlepší, aby jsme je neublížili. Samozřejmě, pokud máme i spoustu hodných lidí, kteří si pro ně přichází, tak je ideální, že ta kapacita napadá do těch 200 míst. Každá kočka, která se do útulku dostane, musí projít přísným procesem vyšetření a karanténou. V celém zařízení platí přísná zdravotní a hygienická pravidla. No, ta kočku musíme přijmout, to znamená prohlédnout teda, pokud má nějaké příznaky onemocnění. Potom, pokud nemá příznaky onemocnění, tak projde takovou tou standardní procedurou, to znamená ji odčervíme podáním tabletek, odblešíme, případně odklišťatujeme preparáty a potom naočkujeme. Po této proceduře jde potom do takové té karantény a po určité době z té karantény se ta zvířata vykastrují a potom jsou nabízena náhradním majitelům. Některé ty kočky jsou čipovány, což vlastně by byla výhoda, jenže bohužel ten majitel této čipované kočky to nikde nenahlásí, ten čip, takže i když my zjistíme čip, tak vlastně nezjistíme majitele. To je to škoda, protože to zvíře by mohlo okamžitě zase jít ke svému majiteli. Příjmy jsou jednak od lidí, kteří kočičku najdou, a potom druhá část je, a to je z větší části, to je 80%, kdy my na zavolání, kde některá kočka opuštěná nebo se toulá, tak samozřejmě v tu chvíli vyjíždí odchytová služba pro ty kočky. Jezdí, a třetí část je ten kastrační program, kdy my jezdíme do lokalit, kde ty kočky jsou třeba přemnožené, ty kočky se odchytají, ale všechny kočky vracíme zpět. Většinou to všechno ještě sledují ty krmiči, které jsou v těch zákrmných lokalitách, může tam být úředník z městské části, anebo přímo i některé ochranářské organizace, které se s náma domluví. Krom toulavých opuštěných koček ještě provádíme v sezóně na žádost městských částí kastrační programy, to znamená zdivočelá populace, která se odchytí, se po kastraci vypouští do těch lokalit, kde se odchytili, aby ty kočky plnily svoji úlohu, a samozřejmě ti, kteří jsou ani staré, aby oni nepřišli. Ten útulek je variabilní, takže to znamená, že v okamžiku, kdy máme 200 míst pro kočky, tak máme pořád ještě rezervy, kam ty kočky dát. Byli jsme na číslo 350 a dovedeme si poradit, protože dolnoměchlupský útulek pro kočky je schválený veterinární správou, má kapacitu, a v sezóně si nemyslím, že by jiné útulky měly volnou kapacitu. Já si myslím, že jsou naplněny úplně stejně jako my. My máme trošičku štěstí, že k nám chodí poměrně hodně zájemců, ty kočky se odvádí, a ještě se nám nestalo, že bychom nepřijali. Útulek má i vlastní prádelnu, kde je postaráno o čistotu pelíšků a dalších potřebných textilií. Kromě koček je tu postaráno také o exotická zvířata. Momentálně v útulku bydlí papoušci, užovky, domácí hlodavci a dokonce i želva. U nás kočičky si může lidi vybrat nejdřív na našich webových stránkách, tam jsou poznámky, jestli ty kočky jsou kvídy nebo nejsou. Samozřejmě v okamžiku, kdy nám přijdou, tak přímo v té vstupní části, v které jsme, jsou kočky, které už jsou vybrané, to znamená, jsou po karanténě, se po zdravotní stránce v pořádku, a v okamžiku, kdy si někdo vybere kočičku, tak si jim žene odnes. Adoptováním kočičky z útulku v Měcholupech nejenže darujete domov a zachráníte život, ale hlavně si můžete být naprosto jisti, že zvíře je zdravé a bylo o něj dobře postaráno profesionálním a obětavým personálem.
Navštivte webové stránky útulku a darujte lásku a domov. Bude vám to mnohonásobně oplaceno.